Ahoj, posílám pozdravy tadyhle, jak jinak než od vody. Možná na pozadí uslyšíte nějaký auta, ale pro to sdělení, který chci vám takhle vyslat, to asi myslím naprosto stačí. Společně jsme se viděli před několika týdny, měsíci, pro někoho i roky, na různých workshopech kolem Wim Hof metody, práce s diskomfortem, práce s myslí, víkendových akcích, 5denních akcích na stěžce a tak dále. Na různých aktivitách s různými lidmi jsem se viděl. Doufám, že jste měli hezký léto. Já jsem se teďka nějaký čas neozýval, protože jsem se potřeboval odfrknout odstup od sociálních médií a tak dále. A potřeboval jsem nechat dozrát nějaký tvar, jak já a Wim Hof metoda vlastně společně můžeme tančit životem a taky dát prostor tomu vyrůst nějakým novým projektům. Postupně vám to budu otvírat a sdělovat a máte se rozhodně na co těšit. Pozvánka číslo 1. Platí to, co jsem posílal před létem. Kdo byste chtěli svá dítka naučit pracovat s dechem, koukněte na část workshopy pro děti. Je tam nějaký blížící se termín v Brně. Zároveň, kdo byste si chtěli možná refreshovat Wim Hof metodu, ale v pojetí, tak jak to dělám teď na podzim roku 2023, tak je dobrá doba. Mám vypsaný různý kurzy až do konce roku. Stejně tak víkendový workshopy. Bude tam víkendový workshop v polovině října s mojí ženou Martinou, tak jak někteří z vás znáte. Martina se hodně poslední měsíce vyprofilovává nejen mindfulness cestou, ale zároveň jí zlákala cesta práce s hlasem, práce s hudebníma nástrojema, vlastně zvukový lázně, začala to jako profesionálně studovat a má z toho velkou radost, takže to je druhá novinka. Víkendový workshopy, případně tu zimní variantu, mám tam něco vypsaného, kousíček od Brna na kraji prosince a zároveň máme speciálku, a to je ta třetí věc, Sněžka. Spoustu lidí, těch necelých 4 000 lidí, kteří jsem měl tu čest provádět za posledních 5 let, workshopy Wim Hof metody, tak různě se tak jako ptáte, hele, a co ta Sněžka v šortkách? Já vím, pro někoho to vůbec není relevantní a pro někoho je to možná nějaký zajímavý krok na jeho cestě aplikace možná Wim Hof metody, možná práce s myslí v nějakých jiných kontextech toho svého života. A tak vás zvu. Myslím, že na listopadový termín, kdy opět to pojede s Blankou a Otou Kulhánkem a mnou a celou řadu dalších hostů. 5denka pod Sněžkou, Malá Úpa. Začínáme v listopadu, myslím, že tam jsou ještě jednotky volných míst a pravděpodobně bude nějaký další termín na začátku příštího roku, to znamená letos 5denka, Sněžka. Odkaz zase najdete v tomhletom e-mailu dole, stejně jako ty víkendové workshopy, které jsou vypsané. No a taková poslední novinka, která vlastně jako ve mně bublá už nějaký jako rok a brzy spatří světlo světa, respektive teď spatřila malá ochutnávka. Je to koncept cyklus hrdiny, chcete-li cesty hrdiny. V originále Cesta hrdiny je nějaký koncept, který Joseph Campbell v 90. minulého století psal a pojmenoval jako takový jako cyklus, který se v našich životech, jejich, opakuje. My všichni jsme a můžeme být hrdiny svých životních příběhů. A já začnu teďka sdílet v celé sérii videopříběhů, chystám i podcast, to, co je můj roční cyklus. Prošel jsem si docela hustou transformací poslední rok, začínám o tom více a více mluvit a vlastně zvu vás k tomu různému poslechu. V neposlední řadě chystám hiditovou kampaň, která bude právě zaměřená na to, že ten cyklus hrdiny vlastně bude kompletně samostojný projekt. Jednak víkendový akce, jednak roční změnový program, kdy společně vyrazíme na společnou takovou změnovou plavbu spolu ještě s nějakýma dalšíma expertama, lektorama, který si do toho přizývám. Velmi se na to těším a je to něco, co úplně plápla. Samozřejmě budeme pracovat s diskomfortem, integruju věci, které dělám, samozřejmě budeme pracovat s dechovými technikama a samozřejmě budeme vlastně pracovat s myslí, ale trošku jinak, než to Wim má v té své metodě. Je to o tom, aby jsme si zvědomili, aby ty si zvědomil a zvědomila, že jsi a můžeš být hrdinkou svého životního příběhu a že vlastně ten záměr máme všichni dost podobný, chceme být zdraví a spokojení. Ale někde po cestě se nám do tohohle záměru jako vloudí šotek, nevhodný návyky, nevhodný přesvědčení, zamrzlý témata, bla, bla, bla. Máme tam celou řadu jako důvodů, proč jako nesměřujeme k tomu svému spokojenému životu a to je nějaký moje motto. Já chci provádět lidi na cestě k jejich tvojí spokojenosti. Dá mi to velký smysl, proto to dělám. Myslím, že ta doba, která je teďka venku, léto, Ukrajina, inflace,
je geniální k tomu, aby jsme převzali zodpovědnost nejen za to svoje zdraví, to je nutnou součástí, ale zároveň i za jako kultivaci návyků, které jsou prospěšný jak pro naše zdraví, tak pro naši mentální kondici a spokojenost. Máte se na co těšit, podzim bude nabitej, končím první 40 svého života a načínám v listopadu druhou třetinu, co já vím. Dneska už je kde co možné a bude to skvělý. A děkuju moc za tu důvěru, že tohle sledujete, že jste se mnou a máte se na co těšit. Takže na nějaké hrdinské cestě nebo sdílení na viděnou. Ahoj!